Vítám vás na výstavě mého muže, malíře a grafika, virtuózního kreslíře Pavla Nešlehy. V roce 1962 absolvoval na Vysoké škole umělecko-průmyslové, kde se pak v roce 90 stal profesorem a vedl ateliér malby do roku 2002. Patřil k výrazným osobnostem generace 60. let a k českému nekonformnímu umění. Za doby normalizace patřil k okruhu pana Jindřicha Chalupeckého. Pavel byl svým zaměřením romantik a expresionista. Byl to umělec, který měl jasnou obrazovou vizi a který měl smysl pro správnou volbu výtvarného prostředku pro uskutečnění svých záměrů a svých představ, což ostatně také dokládá přítomná výstava, která nese název Vidět jinak. Je to záměrně zvolený název a je to o tom, že vědět znamená vidět a vidět znamená postřehnout, prohlédnout a uchopit vlastně ve svých vizích něco víc než jenom to, co je postřehnutelné. Tato výstava mě prezentuje nejen ukázky z jeho fotografické tvorby, ale především jsou to pastely, kresby a výběry z jeho malířské tvorby z počátku 80. let. Výstava je koncipována spíš tematicky, rozhodně ne chronologicky, takže vedle sebe jsou instalovány práce z různého časového období a také z různých médií, různě provedená a je rozložená do třech takových částí. Ta první část prezentuje ukázku z jeho fotografické tvorby Cyklus Via Canis. Záměrně jsem aspoň ukázku několika těchto děl také umístila do začátku této výstavy, a to z toho důvodu, aby se prostřednictvím těchto děl ozřejmil způsob jeho fotografického vidění a zkušenost s tou fotografií. Jeden z principů, který rád používal, je práce se zvětšeným detailem. Ten detail Pavel s gustem vytrhával z prostředí, ze souvislostí, z kontextu a zvětšoval ho. V dané chvíli jde o zvětšení spodních krytek veřejného osvětlení, které tím svým zvětšením evokují různé postavy, ať jsou to rytíře, helmice rytířů nebo strážce, pozorovatele bedlivé. A záměrně je zvětšil tak, aby ty krytky měl návštěvník tu jako rovinu svých očí v rovině těch šroubů, které také evokují oči. A jde o to, že ten záměr byl v tom, aby návštěvník tím zvětšením se dostal blíž, vnímal s dalekou bedlivější, pozorněji plochy těch různých reálií, dostával se do jejich příběhů, v daném případě jde o různé struktury, koroze, o fleky barevné, o dráty a vnímá v tu chvíli, vy vystupujete, jak máte ten konkrétní prvek před sebou blízko, tak vlastně tím vhledem do věci vystupujete z navyklostí a současně měníte svůj vztah k
tomu okolnímu světu, stáváte se daleko bedlivější. Takže jednak jde o tu excitování té představivosti a z druhé strany do těch detailů Pavel vkládal i určité metafory nebo symboliku. A tak tento svůj záměr potom povýšil na princip, a to už z kraje 70. let a užíval to v grafice, v kresbách a od 80. let, jak si za chvíli ukážeme, také v malbě. Kontrastně k této sérii je zvolen část z cyklu Lesk a bída apokalyptických koní. Je to vytrženo ze souvislostí, jde o takový dramatický dějový spád sedmi výjevů pádícího koně, vraníka, černého koně, který pustoší a devastuje zemi. Od jeho vytrysknutí, zjevení se až po jeho spád přes takovou střední část, která je plná energie a síly. A tímto tryskem, který je podán jako fotografický dějový pás, odtud také jsou zaznamenány číslice, časový sled tohoto dramatu, tak tím je uchopen symbolika osudovosti lidského bytí. Jde o takovou dramatickou vizi té zkázy, úzkosti a temnoty. Další část je, ta střední část je věnovaná pastelům, je daleko barevnější, možná i plně nadějnější ve svém poselství. Jsou zde práce v převaze z 90. let. Tomu obnažení té šíře toho Pavlova záběru jsme umístili také jeden z digitálních tisků, jmenuje se Tělo kamene. A pak je tady umístěna série komorních kreseb, jmenuje se z kraje 90. let, z roku 92, a jde o cyklus, který má název Paměti země. V této části je umístěný i nejstarší exponát výstavy, je z roku 72, jde o kresbu, jmenuje se Labyrint, a takové velké syntéze uchopuje symbol úzkosti začínající bezvýchodnosti a úzkosti, beznadějnosti začínající normalizace. Já se navracím ještě k těmto tuškovým kresbám Paměti země, které evokují také svým způsobem tváře, ty záběry. Pavel, obdobně jako potom později v té době, tu paměť té země konkretizoval paměti kamenů. Ten kámen v sobě ukrývá historii země, vzniku země a má také svůj osud. A také kámen bývá objektem bytování duší. A když se zadíváte hlouběji na tyto výjevy kreseb z paměti země, tak si trošku připomenete pozdější jeho práci, právě díla z Viakanis. Také jsou to přilbice, je to tvář nebo je to hmota, která evokuje cosi, nějakou tu ten vnitřní děj, skrytý příběh těch věcí. Podobně vlastně přistupoval k zachycení strastiplného osudu Oidipa. Pavel z těch antických mytologie se věnoval pádu Ikara, což
má v sobě také velké poselství, které je platné do dnešních dnů. A u Oidipa ten jeho strastiplný příběh stěsnával do monumentálního velkého bloku, kamenného bloku, který dál je devastovaný zásahy, který se tíhou toho nezvratitelného osudu vlastně postupně rozpadá a hroutí, což si ukážeme v té následující koji, kde jsou na téma Oidipa udělány dvě nebo zrealizovány dvě monumentální kresby. V této střední části, jak bylo řečeno, je důraz položen na tvorbu pastelů a jejím takovým jednotícím prvkem této koje je i reálné světlo, které prozařuje důraz na detail. Ať je to prostřednictvím tady těch velkých monumentálních pastelů z kraje 90. let, tuším, jmenuje se ten soubor, je to opět jenom ukázka početnějšího souboru, jmenuje se Tajemství znaků, je z roku 1993 a jde o takové souhrnné sumární pojetí takových éterických útvarů, které jsou světlem prozářené. V této části, té střední části, která je věnovaná tomu fenoménu pastelu a fenoménu teda jednotí, klade důraz na účinek toho světla, na jeho působivost, je na té čelní zdi instalován Pavlův poslední soubor. Jde o sérii, která vznikala v rozmezí let 2002-2003. Jde o komorní pastely. Je to opět jenom výběr z této početné série. Ta čítá kolem 60 komorních takto nevelikých pastelů. Jeho záměr byl, bohužel se toho už nedožil, ty věci udělat ještě v daleko větším rozměru. Ale to, o čem chci hovořit, je trošku z jiné oblasti, protože jde o tak uchopení té vnitřní vize, která je uchopena barevně a světelně. A je to, lze i tuto sérii vnímat jako vyvrcholení jeho tvorby, jako její i odkaz, protože teprve v této sérii těchto záznamů světla se Pavlovi podařilo překlenout přemoci tíži hmoty, ke které byl celoživotně vázán, překročit její věcnost a pokusil se vložit do svých děl otevřenost, jsouc na otevřenost všeho míra, které je prostoupené energií životodárného světla. A je to i svým způsobem v těchto komorních pastelech je obsažena i míra naděje, že snad tento svět nemá závěr, že za ním je, jak řekla Emily Dickinson, další druh. K té sérii jsme tady na tom jednom z panelů také instalovali kresbičky, které při té vnitřní vizi Pavel ten okamžitý se snažil zachytit tuškou.
na doskicáku, kde si i poznamenal přesně, jakou barvou ten, který útvar, který mu evokovalo hudba, kterou velmi rád poslouchal, současná klasická hudba, vůbec hudba, kterou si rád při své práci pouštěl, tak v té chvíli toho vnitřního usebrání se dostal prostě za dál a tu svoji vnitřní vizi si rychle poznamenal a pak na ty práce, ty komorní pastely během 2-3 dnů pak realizoval. Teď se dostáváme do té poslední části, to je rozměrnější část přítomné výstavy. Jsou zde skupeny obrazy z počátku 80. let a je to ta doba, kdy se Pavel vyrovnával s tím odkazem romantismu. Opět jde o to užití toho zvětšeného detailu, který je vytržen z kontextu a je zasažen do volného i reálného prostoru. Je zdůrazněna realita té věci a to mělo svůj záměr. A pracoval s kontrastem těchto dvou odlišných ideových rovin a do toho, a jako bytostný expresionista dokázal z toho těžit. Takže do toho kontrastu on vkládal reflexy dané doby, což názorně ukazuje zde tento obraz, který se jmenuje Pokus o cestu za Karlem Hynkem Máchou. Odtud i ty dráty, odtud i ta silueta toho protržení, té touhy jít za svobodou, jít dál, zbavit se toho já. A i tedy vlastně do toho vkládal ten svůj životní pocit. Tento obraz se jmenuje Meliorace. Je rovněž z roku 81 a tam do té takového boxu nebo krabice plexisklové, či jakhle, tak umístil část chráněné oblasti Šumavy, jde o Vidru, tam ten tok kolem Modravy, tam nahoře, a jako takový šperk, co by mělo zůstat nezničeno tou meliorací, protože v té době, na tom začátku 80. let nebo na konci 70. let na Šumavě, tak v té době se všechny louky ničily tady zásahem těch meliorací. Ubývalo té spodní vody a takže to je i připomenutí této situace, proto i tady je záběr té meliorační roury a proto se to taky tak jmenuje. Sousední obraz, Utažení, opět taková reflexe doby normalizace s tím detailem, který je zvětšený tou matkou, která je teda utažená. Práce s tím detailem a jeho vytržení z kontextu, jako překážka, obraz vývrat a navíc ještě je ten kořen pojat fialovou barvou s takovým symbolickým podtextem a vnímáme ještě takový stín figury, která je tady naznačena prostřednictvím cáru. To všecko patří jako reflexe někdejší doby, je to rovněž počátek 80. let. A abychom se neopakovali, jde o stejný princip střed těchto dvou odlišných ideových rovin, toho snového fantazijního prostoru, který je symbolicky nosný. V této prostoře, kde je ukázka malířské tvorby mého muže,
tak jsme sem také začlenili dvě monumentální kresby na téma Oidipa. Jsou to práce z kraje rovněž 90. roku, tuším, že to je 92. A opět to téma je stěsnáno, ten osud, do takového monolitu skály, která je dál drcena tíhou toho času a nezvratitelnosti osudu, ať je to i ten druhý, je to Oidipus 2 a 3 proti sobě, jako taková skála, tvář. A opět je třeba se pozastavit u práce s tím světlem, které jako ozřejmuje ty podstatné části významově nosné v té kresbě. Abychom to rozehráli, ten jeho projev do několika poloh výtvarného vyjádření, tak je umístěn velký tisk, velká kapa ze souboru Přírodní struktury a opět práce, která má symbolické poselství, takových těch velkých otiscích, těch šlápot, které bloudí a vracejí se, odcházejí, takové cesty otců. A na závěr této výstavy a na závěr této třetí části jsme umístili práce, které přibližují Pavlův zájem o virtuální realitu, o možnosti, které virtuální realita nabízela. Od roku 70 on se zabýval fotografiemi televizních obrazovek, které s gustem deformoval ty výjevy hlasatelek nebo vůbec skor těch zpráv denních, rozostřoval, dělal z toho takové groteskní záběry, které potom vyfotil a někdy sestavil takhle deformované snímky do objektů. Pak to byl podnět se věnovat této tematice nejen v grafice, ale i v kresbách. A záměrně jsem volila tyto dvě práce, protože ukazují na tu jeho chuť experimentovat a dále na ten zájem, na co digitální technologie začaly nabízet. U té čelní práce jde o pastel, který je stěsnán, pojat jako velká televizní obrazovka, který je deformován, který je rozbitý jednotlivými barevnými ploškami, které simulují ty pixely. Je to rozostření té projekce skloněné hlavy, která je rozbitá barevnými ploškami jednotlivých pixelů. Samozřejmě opět se zde uplatňuje fenomén světla, který tuto projekci té skloněné hlavy proměňuje v takový světelný útvar. Ten sloup se jmenuje Živly. Vznikl na přelomu tisíciletí 99-2001, takhle nějak. Je to Pavlova takový nápad, ty čtyři živly mě představit na těch dlouhých plochách černých za sebou. Je, nahlížíme tady příběh výbuchu sopky, teda živel ohně, pak je živel vody, země a tornáda, který zachycuje sílu toho vzduchu nebo vůbec upozorňuje na sílu, která přesahuje možnosti člověka, živlů. Má to i svůj podtext, protože nejde jenom o to využití možností, které ty digitální technologie nabízejí, ale tady ten Pavel se soustředil na ošidnost virtuální reality, která nabízí divákovi iluzi o své pravdivosti.
lze i tuto virtuální realitu různě proměňovat, různě si ji deformovat. Takže tak asi to měl on sám a vnímal. A pak je třeba říct, že to, že se na výstavě tady objevují díla, která jsou zpracována různými výtvarnými prostředky, jde také o to, Pavlovi šlo o to, že si uvědomoval, že naše vnímání reality není dostatečné, že člověk není schopen ty věci takhle pojmout, vnímat v takové šíři. Takže záměrně kombinoval malbu, digitální tisky, grafiku, kresbu, fotografie, objekty, aby představil větší záběr toho vnímání té reality. Jsem velice ráda, že výstava Mého muže se odehrává v Domě umění v Ostravě, ve městě, ke kterému měl Pavel velmi hezký vztah.